S předstihem přišel Mikuláš se svou družinou do kulturního domu v Robcích na Roudnicku. Nadělovalo se zde už v sobotu. Svatého dobrodince samozřejmě doprovázely i sličné andělské asistentky a bohužel pro ty zlobivější děti si Mikuláš nezapomněl ani čertovskou podporu. Mikulášské nadílky se zúčastnilo 101 dětí z obou přidružených obcí, tedy Hrobců i Rohatců. Dobroty směněné za písničky a básničky věnovaly obce, ale rodiče, kteří věděli, že třeba Mikuláše 5. prosince jejich rodina propásne, mohli také využít příležitosti a poprosit přítomnou družinu o pomoc s nadílkou. Mohli si přinést svoje dárky nebo balíčky nebo nějaké pozornosti, ale musely být samozřejmě podepsané, aby v tom nebyl zmatek. V Hrobcích a Rohatcích se bude o Vánocích ještě zpívat u stromečku a je rovněž připravena besídka pro nejstarší obyvatele.